Tu jsem za Šubrinka a dneska do Šubrinka ze Sprinting Simulatoru s Martinem. Ahoj. Jinak si můžete lidi všimnout toho, že máme teda 2500 oba dva, ale problém je to, že máme úplně totálně jiný speed, protože minule, jak se nám to podělalo s tím vajíčkem, tak si můžete všimnout, že už ho tady konečně máme. Trošičku jsme to teda zresetovali, nahráli jsme znova tu mapu a máme to tady celý znova, museli jsme teď v podstatě běhat celou dobu teď tady znova a řekli jsme si, že si dáme stopku na 75. levelu, já mám 77, kolik máš ty? 79. Já věděl, že budu mít prostě o kousek navíc. No nevadí. Máme teď oba dva 2500 a hlavně máme teda oba dva všechny ty pety. Ty pety se taky zresetovaly a já mám teda toho skokana, mám creepera a mám toho šneka. Martin má šneka, králíčka a holku creepera. Přesně tak. Kluka creepera, ty máš holku creepera. To sedí. Přesně tak. Já jsem čekal nějakou protiřeč, ale nevadí. Ne, dneska lidi půjdeme do další zóny. Koukám tady ještě jeden, co jsem já ho kupoval, tak já jsem ho tady nechal. Kašlal jsem se na něj, jsem řekl Martinovi, vem si ho, Martin ho tady nechal, chudák. Nechtěl ho adoptovat. Protože jsem ho už měl. No já vím, no. Nicméně, my půjdeme do další zóny, kde potřebujeme 2500, jak jsme říkali minule. Pojď Martin, jdem to koupit. Hello, Vendeli, to purchase a gate, you need to have about 2500, just right click on the sign to purchase. Jo. Mám klíč fialovej. A já taky. Oh. Nice, tak můžeme jít v podstatě dovnitř. Jo, počkej, takhle, ty musíš mít ten klíč, abys jako mohl jenom vstoupit. Chápu. Zajímavý. OK, takže teď můžeme zase běhat nějakou dobu a pokud se vám bude videjko líbit. Had? Jo, tady u stromu. Nebo to není had, ale vypadá to jako nějaká stonožka možná. Jak nějaký červík, koukám na to, no ty kráso. No, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte, jak jsem říkal, a když tady bude 1000 lajků, tak to bude parádička a jdeme už teďko běhat jak magoři, protože potřebujeme hodně peněz. Ani nevím, kolik potřebujeme teď na další. Když se kouknout, koukám. Ne, hajzl, on jde sebrat speed, o cože? Možná. O cože to tady vybrakovat, no jo? To tady vybrakovává hajzlát jeden. Boha, ne. Takhle se to dělá. Přesně tak. Martin to takhle obechcává. Ale kolik už máš speedu, už mám 100 váka. 118. Tak počkej, lidi, čušte na to, teďko jdeme Martina obechcat. A jdeme sebrat tohleto. Ok, teď tady jsem měl ještě další modrý ani... No tady byly v té růžový dva modrý. Ty. Tady obechcat, lol. Nevadí. Ok. 4900 už má Martin doháje. Musím ho nějak dohnat. To není moc dobrý. To se mi nelíbí. Není to moc dobrý, ale by the way nevíš, kolik stojí ani pěti nic teďko, viď? Vím, že ti další stojí 2000, takže teoreticky, když si teď našetříme, tak bychom mohli si je koupit. No mohli bychom, já už, tak si našetříme oba dva 6. Jo a půjdeme na 3x. No, tak klidně už běž kupovat, jestli chceš. Jo, tak já se do to kouknout. Já právě ještě seberu tady nějaký emeraldy, ať něco mám. Vlkodlak. Máš velkou dlaka už teď, jo? Lak dvojka. Oh. To je docela dobrý, co myslím. Pštros. Tak. Les hungry. Uvidíme, co ještě bude mít. A další velkou dlak. Další velkou dlak, tak škoda. Tak se ho klidně vezmi. Tady. Počkej, já jsem si myslel, že ten tvůj velkou dlak měl na zádech to, že měl na zádech... nějaký vokal jsem si říkal, ty gráso. Počkej, půjde chodit za mnou teda ten vlkodlak nebo ne, když jsem si to sedl. Vypadá to, že asi jo. Jo, chodí za mnou, tak paráda, aspoň nemusím krácet 2000 další. Uvidíme. No nevím, jestli je pštros, nebo... asi budem předpokládat, že to je pštros, dobře. Takže, less hungry. Co to bude dál? Další vlkodlak. Nechceš dalšího vlkodlaka, Martine? Asi ne. A mám, počkej, co to je? Já fakt na fera nevím, co to je, lidi. Taky jako zvláštní. A potřebuji ještě nějakou věc. Já mám všechno, Martine.
Jo, tak já se jenom našetřím další što. Ty už máš tolik docela. Akát nevím, jestli tam bude ještě nějaký větší jump, protože tady třeba nahoru se jako nedostanete jen tak. To určitě budeme potřebovat ještě něco, jako aby jsme se tam dostali. To je jako stopro na ty stromy a takhle. Takže já koupím za 2000 a... Hele, motýlek! Máš motýla? My chce motýle! Motýle, nebo jak to pan Andrejko řekl. Chápeme. Tam se nedostanu, já se slanečko zkusil tady vyhoupnout a taky to nejde. Hele, nevím, jak se tam potom dostanem. Vůbec nevím, já se jdu kouknout mezi tím, kolik to teda stojí na té druhé straně. Myslím si, že vstup stojí 30 tisíc, že každý musíme, jo. Jo. Každý musí mít 30 táců. To bude trošku což, grind. No to právě no, a potřebujeme 250. level ve speedu. Což si myslím, že takovej grind zas nebude s tím speedem, ale... Já už to mám. Ty máš, ty si až se radu, ne? 259. To si děláš legraci, ne? Já mám 160 teprve. Aha. Ježišmarja. No, Martin to grindí docela dost, no. Tak když jsi tak rychle, já nemůžu jít sbírat. Boha. Neva. No bojí ve skákání máš stále navrch. Ani ne, já sice jako ten jump mám, ale... No právě, že mě jako... s tím speedem teď jde blbě skákat. Jasný, no. I když počkej. A... Mě by celkem zajímalo, jak jestli potom bude nějaký ještě jako lepší jump, protože... To stopro bude, počkej, kouknu se. No. Ne, nebude. Není jo. Je tam jenom potom les Hungry 2 a na konci to létání, no. To je divný. Zvláštní teda jako no, jakože vám to takhle nedá prostě ještě lepší ten jump, protože přece jenom by se ten lepší jump potřebovali, aby se někam teda dostali. Nevím. Zvláštní je to teda, musím říct. Protože už máš 17 tisíc? Ten kvůli čemu máš 17 táců, ty vole? Toto, Magor. To tady probíhávám, no. Jsi tak rychlej, boha! A navíc ještě je lag dvojka. No jako jo, no. To jako to jo, no. To chápu. OK, já už mám 239. Speed, protože jsem tady nahrabal nějaký ty modrý kostky. Nice. Kolik, pane? Já vím, že ty budeš mít tak 400 už, jo? Ale... Ne 400, jenom 300. Jenom 300, no. To vidíte to, tyjo? To je strašný. To je strašný, lidi. Člověk se tady o něco snaží a on pak jen přijde. No, mám o dvakrát víc. No, no, try hard. No. Boha. Ale musím říct, že to je docela dost jako rychle, už to je takový jako zmatečný, teda musím říct. Přesně tak, je to zmatečný. Jak se všechno úplně tak motá. Přesně tak. A třeba se ani jako netrefím do toho, abych se přiznal. Nebo aspoň jako nejde mi to tak jako dobře se do toho trefovat. Jako mě taky už ne, ale ono je dobrý, že stačí najet jenom na tu stranu. Jakoby jenom stranu toho bloku? No. Jo. Vlastně to vyskočení na to ti ani nepomůže, ono to snímá okolo toho. Tak to je zase celkem fajn. Takhle. Další prachy. Bože, to je rychlost. To je fakt jako hodně rychlý. Pětka, už mám 300. Yes. Jsem zase čekal, že řekne tak 400, že už má. Počkej, 300? Ne, neříkej to. Ale já mám jenom 323. Jako fakt? No. Na féra? No. Já počkej, mě se spavnul diamant. Co? Mě se tady spavnul diamant v té růžové zóně. Hustý. Co pak? Hele, tak ten speed už teda negrindí, ať máme zase, aby jsme měli jako co vůbec dělat jako příště, že jo? Jasný. Ať máme rovnou dneska 500, hned jako známe to. Martin by to byl schopný. No. Tak,
tohleto, ok. A teďko bychom hlavně potřebovali těch 30 táců. Martin už má 30 táců, já mám teda jenom 18. A mi to teda přijde jako zvláštní, jak kdybych prostě možná dostával míň. Hej, kolik dostaneš? 300? Za jeden ten emerald nebo kolik? 300. Taky dostáváš úplně stejně, tak je to zvláštní. Hele, diamant, další. Se mi tady spavnou i diamanty, no, to je hustý. Nečekal bych, že se tady budou spavnout, protože to bylo to předtím napsáno, že ty diamanty se spavnou jenom v další zóně až. Možná bugnutý systém, nebo možná to je schválně, nevím. Možná... Jako... Je tady ta možnost. Diamant, no diamant, potřebuji ještě 10 táců. A uvidíme, jaká bude další zóna, ty kráso. Tam budou diamanty, tam to pofrčí jak sviň. Přesně tak. A hlavně příště si otevřeme úplně zase nový ty pety, ty kráso, to se taky docela to těším. Jako jo, no, tež. Vidím to nápodobně. 23 tisíc, ty kráso, boha. Jenom 23 mám. Musím ho nějak dohnat. Je jenom emerald. A nebo takový to, Martine, nechceš se podělit? Však ti ještě tak půjčím. No a pak to bude s úrokama, viď? Přesně tak, pojď sem. Kolik potřebuji? 5 táců necelých jenom. Hup. Dobrý. Nice, yes, je to tam. No v podstatě už můžeme jakoby potom jít, nebo počkej, tak pojď, koupíme to. Pojď to koupit už. Se cítím jak charita. Já ti dám charitu, hele, mám modrej. 250. level a wiii, a ještě se ber, neber nic, ne, nech to. Dobře. Protože na tohle to se fakt koukneme až příště, musím říct, ta zóna je dost velká teda, abych se přiznal. Tak ono, a spawnujou se tady hodně modrejch. Jo, a diamanty. A diamanty. To bude parádička, protože příště potřebujeme 250 tisíc dolarů. Do hajzlu. To bude na dlouho. Přesně tak. Takže se můžete se těšit příště, že tady budeme běhat jako magoři, aby jsme získali dostatečný počet peněz. Takže asi tak, uvidíme se příště, těšte se a mějte se někdy příště. Čus. Ahoj.